Já nevím, když mě vidíte, tak asi jste pochopili, že já nejsem bílý muž ve středním věku. Já jsem bílý muž ve vysokém věku. A trošku se obávám, že jsem bílý muž ve vysokém věku, který spadl do nějaké z regulatorních králičích nor. Tak a to asi proto, že mám na starost vlastně Český telekomunikační úřad. Já se pokusím tady představit vlastně svoji prezentaci, kterou jsem teda připravoval ze vší pečlivostí. Omlouvám se za to, že nejsem na to zvyklý. Nicméně, samozřejmě, pokud by vás zajímalo cokoliv jiného, tak můžeme přejít lehce až na konec a budeme se bavit o čemkoliv dalším. Já jsem si dovolil úplně na začátek nějakým způsobem trošku podprovokovat Český telekomunikační úřad. Viděl jsem tady sice našeho pana emeritního předsedu Jaromíra Nováka přede mnou. Viděl jsem tady Ondřeje Filipa jakožto bývalého člena rady a vedle v sále sedí Pepa Chomin jakožto další člen rady ČTU. Já jsem v době, kdy oni seděli na těch pozicích, byl pouze ředitelem regulace. Teď jsem se teda vyšplháš na tu horní příčku. Otázka, kdo tam vydržím a jaký bude ten pád dolů. Tady se teda snažím teď jenom vysvětlit, protože zjišťujeme, že ČTU není mezi veřejností úplně známo. U vás to úplně předpokládám, že byste odborná veřejnost, že byste nevěděli, co děláme, ale přece jenom děláme elektronické komunikace, poštu, děláme regulaci. Možná zmíním to, že počínaje loňským rokem jsme dostali první agendu v oblasti digitálních služeb. Máme na starosti nařízení P2B, pak se k tomu ještě dostanu. A když dá Bůh, tak letos bychom měli dostat do vínku kompetence novelou zákona, respektive novým zákonem o digitální ekonomice, jakožto národní koordinátor pro digitální agendy pro celou Českou republiku. To znamená, budeme mít na starost aplikaci nařízení DSA. A z toho našeho názvu je jasný, že teda primárně děláme regulaci na trhu elektronických komunikací poštovních služeb, samozřejmě ochrana spotřebitelů, to je velké naše téma. Byla tady řeč o implementaci NIS 2 a vlastně změny zákona o kybernetické bezpečnosti, včetně teda vlastně nastavení mechanismu dodavatelského řetězce. Já se to potom lehoučce dotknu, ale z mého pohledu to je o nějaké motivaci pro investice do sektoru, pro rozvoj technologií, o motivaci pro doručování kvalitních, nových, moderních služeb a samozřejmě těch služeb, které jsou potom přínosem pro spotřebitele. No a z pohledu organizace krátká věc, ČTU sedí v Praze, na Vysočanské, na metru. Pokud by mi někdo zájem se u nás zastavit, máme 7 vlastních pracovišť, v podstatě jedno z nich sedí sama s náma teda v Praze na Vysočanské, to je to oblastní pracoviště pro oblast Praha, Široká Praha a Střední Čechy, ale pak jsou to všechno bývalá krajská města, to znamená Budějovice, Plzeň, Ústí, Hradec, Ostrava a Brno, tam máme svoje pracoviště, plus 2 měřící střediska, které jsou umístěné na Tehově u Prahy, a v Karlovicích tady nedaleko, a to jsou vlastně měřící střediska, které 24 hodin každý den v týdnu monitorují vlastně radiové spektrum a výsledky používáme potom pro vlastně nějakou efektivní správu radiového spektra a samozřejmě ty výstupy jsou potom k dispozici i některým dalším státním orgánům, včetně bezpečnostních složek. Já jsem si tady dovolil možná pro připomenutí zmínit některé informační systémy, které teda ČTU vlastně provozuje a z nich bych asi vytáhl jenom některé, abych vás nezatěžoval moc dlouho. Tak první je portál, který se nazývá V-portál. Doufám, že ho tady mám napsaný. Zdá se, že možná tady úplně není, ale je to ten vizualizační portál telekomunikačních služeb, jinými slovy řečeno, ale my mu říkáme webportál, což je v podstatě aplikace, kterou najdete na naší webové stránce a ona slouží vlastně proto, abychom všem zájemcům, včetně odborné veřejnosti, laické veřejnosti, představili jednak informace o dostupnosti infrastruktury, která je buď to pevná, nebo je založena na rádiových prostředcích.
jsou tam teda průběžně aktualizované údaje o pokrytí mobilními sítěmi v návaznosti na plnění rozvojových kritérií z aukcí kmitočtu pro sítě páté generace. Je tam uživatelská experience, to znamená, jsou tam vlastně výsledky z našeho NetTestu. Jedna aplikace byla původní a ta byla provozována ve spolupráci s váma. Teď máme svoji, která vlastně navazuje a je to vlastně měření pro pevné i mobilní sítě, v podstatě kvalita přístupu k internetu. Tohle to je docela otravný, musím říct teda. Ne, dobrý, já to zvládnu. A my tenhle ten portál budeme potom postupně transformovat do nějaké podoby Broadband Atlasu, kde bychom chtěli, kromě těch věcí, co jsem zmínil, promítnout i informace z toho srovnávacího nástroje cen a kvality služeb, což je ta druhá položka od spoda v tom levém sloupečku. To je zase nástroj, který v tuhle chvíli běží s informacemi o tom, kde, v jaké lokalitě, a vy si můžete zadat konkrétní adresu, jaké služby kdo nabízí, v jaké kvalitě, a jsou tam samozřejmě linky na jejich webové stránky těch poskytovatelů, abyste mohli si jednoduše srovnávat, vybírat to, co je pro vás optimální nabídka jako pro spotřebitele. Plus bychom teda potom do toho webportálu rádi ještě importovali vlastně data z našeho geografického sběru dat, což je v podstatě dostupná infrastruktura, zejména v těch pevných sítích. Tak, teď jsem dostal za úkol připravit si některé informace o regulacích, které se chystají v letošním roce, tomu, jak přistupujeme k podpoře výstavby sítí, jakou budeme mít teda tu roli jako národní digitální koordinátor, a zmínit i některé aspekty z připravované strategie správy spektra v návaznosti na závěry Světové radiokomunikační konference. Takže o to bych se rád pobavil s váma a začnu teda regulacemi. Já bych asi zmínil to první, co teď je vlastně aktuální. Dneska jsem to dával na Twitter. Podepsal jsem dneska první rozhodnutí o udělení přídělu rádových kmitočtů pro nové sítě pro šíření zemského digitálního rozhlasu a vysílání, to znamená kromě celoplošné sítě Českého rozhlasu, která pracuje na blocích 12C a 12B už asi 4 roky, původně v experimentu, pak následně teda získali ty kmitočty finálně, tak jsme vlastně v loni provedli velkou aukci, kde jsme měli teda celkem 8 zájemců, nabídka byla na 2 celoplošné příděly a na 27 regionálních přídělů. Všichni se prodali, to je, myslím si, úspěšná věc, a všichni, kteří se zúčastnili, se dostali k nějaké části toho spektra. Takže postupně po té, co doplatí cenu, kterou vysoutěžili, a bude to vlastně rozdíl mezi složenýma zálohama a tím, co teda je ta výsledná hodnota spektra z aukce, tak budou od nás dostat příděly. Dneska jsem podepsal příděly pro první 2 zájemce, bylo to celkem 6 přídělů rádových kmitočtů. Jsou tam nastaveny rozvojová kritéria samozřejmě, tak, aby bylo zajištěno efektivní užití toho spektra, takže se dá očekávat, nebo my doufáme, že již do těch 18 měsíců v těch případě celoplošných přídělů se teda bude digitální rozhlas těchto komerčních sítí dostane až k 50% obyvatel a pokryjou se i dálnice. Pak je tam nějaký další step pro dalších 12 měsíců, jak vidíte. U těch regionálních sítí je tam teda trošku delší termín, 24 měsíců, 40% obyvatel příslušného regionu. Tam ty kritéria nejsou tak přísná právě proto, že si myslíme, že tím, že těch regionálních přídělů bylo víc, tak tam bude vlastně vlastní zájem těch držitelů, aby v rámci konkurence co nejdřív ty sítě rozvinuli a začali vlastně nabízet vlastně distribuční kanál pro vysílatele. To je možná důležitá věc. Podmínkou bude šířit signál pouze nebo vysílání pouze těch, kteří mají licencováno nebo jsou v režimu licencí podle zákona o rozhlasovém televizním vysílání, to znamená, nemůže tam být šířeno cokoliv jiného. A další možná důležitá věc, nijak to neovlivňuje disponibilitu kmitočtů pro analogové FM vysílání. My ty kmitočty nepotřebujeme, to znamená, nehrozí tady stejná situace, jako se stala vlastně u televizního vysílání, kdy se museli uvolňovat pásma pro mobilní sítě. Takže poběží vedle vlastně tyhle ty distribuční platformy, digitální, FMky, samozřejmě rádio přes internet a tohle to všechno další bude fungovat taky vedle toho. Tak, to je digitální rozhlas.
pokud budu v té čase, tak jak připravujeme ty jednotlivé regulační opatření, tak to další, který chystáme a 31. ledna máme workshop na úřadě, je spoofing, řešení spoofingu. To znamená v zásadě předhazování čísel, falešných čísel volajících nebo v rámci snahy oklamat volané z účastníky, nabídnout jim nějaké služby a po touto záminkou z nich vylákat v lepším případě možná nějaké soukromé údaje, v horším případě dovést se až k tomu, že vám poskytnou peníze. Měli jsme workshop na úřadě, kde jsme vlastně hledali nějakou zhodu na tom, co v ty věci podniknout, a byli tam zástupci bankovní asociace. Jejich informace je, že již 2,5 miliardy zhruba objem prostředků, které vlastně byly takto vlastně zcizeny přes banky s využitím vlastně podvržených čísel volajících. Takže vyžaduje to nějaký zásah regulatorní, uvažovali jsme o nějaké samoregulaci sektoru. Ta zdá se nastane u mobilních sítí, tam teda už běží vlastně projekty směřující k tomu, že se na propojení z mezinárodního směru mobilní čísla budou blokovat, výjima těch případů, která budou samozřejmě v regulérním roamingovém režimu. To vyžaduje nějakou vzájemnou spolupráci, na který mobilní operátoři pracují. My jsme si vzali na starost tu část zejména těch fixních čísel, to znamená všechna, připravili jsme změnu jednoho opatření obecné povahy, které stanovuje podmínky pro provozování k síti elektronických komunikací, a vlastně řekneme, zjednodušeně řečeno, je zakázáno terminovat do České republiky volání přicházející ze zahraničí, pokud to volané číslo, volající číslo je, má vlastně podobu čísla z českého číslovacího plánu. To nemá ze zahraničí žádnou validitu. Samozřejmě jsou případy, kdy to je legitimní důvod. Banky, které mají svý call centra někde bokem v zahraničí, tak pak tady ty služby využívají. Nicméně to je pak na dohodě na úrovni propojovacích dohod, aby si to ty příslušní poskytovatelé těch bankovních služeb nebo jejich provideri vlastně dohodli s terminujícími operátory, který dělají příchozí volání z zahraničí. Bude tam nějaká podmínka současně pro to, aby do té doprovodné informace, která vlastně slouží v tom signalizačním kanále calling line identification, vlastně jaká čísla se tam mají vkládat, v jaké podobě, tak aby jsme co nejvíc vlastně měli transparentní informaci, kdo volá, za jakých podmínek vlastně je možné terminovat. Jsme na začátku, my teď 31. představíme vlastně návrh tohohle, této úpravy, toho všeobecného oprávnění, bude běžet nějaká konzultační lhůta, všichni se můžou vyjádřit, samozřejmě celý odborný sektor, a v nějakém okamžiku prostě ČTU přijme regulatorní opatření a tímto způsobem vlastně zareguluje tu záležitost. Samozřejmě není to všespásné řešení, ale je to nějaká cesta, kdy se snažíme trošku té věci pomoci a eliminovat co nejvíc a stížit uplatnění těch spoofingových praktik, které jsou jistě sezónné, které jsou nevítané. Tak, na dalším slajdu jsem si dovolil teda zmínit aukci 5G, která sice už byla někde v roce 2020, pak v roce 2021 na začátku se vydávaly příděly rádiových kmitočtů. My teď máme první termíny, kdy vlastně by měly plněny ty podmínky. Já jenom připomenu vlastně, a budu se tomu vracet ještě potom dál, že jedna z těch rozvojových kritérií nebo z těch závazků z aukce vlastně bylo pro společnost O2 dokrýt zhruba 200 bílých míst, byly přesně vytopané obce, kde vlastně byla nekvalita signálu identifikovaná, takže na začátku února letošního roku by O2 mělo mít splněno tuto podmínku. My to budeme samozřejmě kontrolovat, vymáhat splnění tak, aby jsme vlastně naplnili ten záměr. Budeme měřit železniční koridory, to měření probíhá ze správou železnic, oni mají měřící vůz, který si u nich půjčujeme. Současně měříme i pro ně vlastně, tak aby měli jistotu, že jejich drážní dorozumívací systémy nejsou rušený, takže nebo nejsou předmětem rušení, nebo pokud jsou, tak kde se to rušení odehrává. Je tam teda tahle kooperace, bohužel se stalo to, že v prosinci ten drážní vůz se rozbil, takže v tuto chvíli měření neprobíhá. 5 minut, ježišmarja. Tak, deregulace trhu, to je ex ante regulace. Zmíním pouze to, že vlastně jsme se z 18 regulovaných trhů na začátku v roce 2005 dostali momentálně na 2 velkoobchodní trhy, které jsou předmětem regulace.
my jdeme k tomu, že deregulujeme trh pro masovou spotřebu broadbandového připojení. To je ten trh, kde vlastně CETIN měl SMP dominanci. My jsme došli k závěru, že už tenhle ten trh není potřeba regulovat. Samozřejmě v reakci na schválenou fúzi CETIN-NEJKA půjdeme do nějakého ještě detailnějšího průzkumu, nicméně podmínky, které uložil ÚOHS, si myslíme, že by mohly splnit a ošetřit vlastně ty potenciální negativní dopady, ale bude to v současnosti pro nás je úkol na letošní rok. Rozvoj sítí, to přeskočí, k tomu se dostanu možná tady. Máme nějakou aktivitu, kdy se snažíme rozvinout sítě páté generace, ale i ještě čtvrté, pokud jako to dává smysl a 5G tam bude potom následně vybudováno podle podmínek aukce, tak máme na to dotační tituly, ty jsou teda primárně v gesci Ministerstva průmyslu a obchodu. Já bych chtěl zmínit, že Ministerstvo průmyslu má dotační titul i na zlepšení kvality pokrytí 5G na koridorech a my jako ČTU nově jsme v loni začali připravovat výzvu na opakovače do vozů dálkové dopravy, železničních vozů dálkové dopravy. To znamená, pokud to všechno na sebe klapne, tak bychom nějakým časem měli mít i na železničních koridorech těch hlavních samozřejmě podstatně lepší signál uvnitř třeba gónu a měla by tam být ta dostupnost spojitýho signálu nepřerušovaného s potřebnou latencí, tak aby to prostě fungovalo. A chtěl bych zmínit možná ještě fixní dotace do broadbandového připojení. K tomu účelu má zase MPO dotační titul, my mu poskytujeme nějakou podporu a budeme letos taky v rámci mapování míst, kam ta dotace má směřovat. Stavební legislativa, to je možná důležitý, je to vlastně aktuálně připravované nařízení o takzvaném Giga Infrastructure Actu, tedy nějaká evropská směrnice nebo možná nařízení, které vlastně bude upravovat podmínky pro sdílení infrastruktury, pasivní infrastruktury, pro sdílení informací o zamýšlených investicích, tak aby se eliminovaly náklady zbytečně vynakládané a ta budoucí výstavba zejména optických sítí se zrychlila. Důvodem je celkem jednoduchý, máme tady cíle digitální agendy, do roku 2030 máme za úkol všechny země EU zajistit pro všechny domácnosti gigabitovou přípojku pevnou a pro všechny obydlené území 5G přístup. Takže to jsou cíle, které máme před sebou a tohle to vlastně by měl být nástroj, který se k tomu dostaneme. Mám tady ten zákon o kybernetické bezpečnosti. Zmíním ho tady proto, protože, jak o tom mluvil i Jaromír Novák, ten zákon má v sobě tu regulaci dodavatelského řetězce, kde my jsme měli skutečně, ono tam bylo vidět, nějakou zásadní připomínku. Ta tam zůstala vlastně i poté, co ten materiál odešel opakovaně do vlády. My nejsme místem připomínkovým, ze kterým by mohlo být rozpor i na vládě, takže myslím si, že nakonec toto vládou asi v nějaké podobě projde. Nicméně ta naše připomínka směřovala k tomu, abychom si do značné míry dali možná větší argumentaci a víc času na to posoudit, jestli je potřeba regulovat i přístupovou část sítě. Samozřejmě nespochybňuje přístup do nebo tu regulaci dodavatelského řetězce v KORu. Nicméně pro tu zejména ranovou přístupovou část sítě jsme si myslíme, že by měla být provedena nějaká detailní analýza. Nabízeli jsme NÚKIBu v této věci i nějakou součinnost. Zatím to nebylo teda vyslyšeno. Předpokládám, že i v rámci projednávání v parlamentu by se mohlo ještě stát, že tam nějaká kompromisní varianta, kde bychom se zapojili do toho procesu a pomohli NÚKIBu v této věci, může nastat. Samozřejmě my jako ČTU chápeme důležitost bezpečnosti sítí. Vidím kolegu z NÚKIBu, pozdravu. A musím potvrdit, že tomu rozumíme, tomu přístupu bezpečnosti je určitě důležitá. V tomto směru není mezi náma žádný rozpor. Tady možná teda jenom z hlediska času krátce lehce zmíním to, co vlastně říkal jsem, že děláme. Děláme B2B, platform to business, to znamená vlastně, že děláme nějakou ochranu těch uživatelů platform, to je naše aktivita, která už funguje od února loňského roku.
máme nějaký server control, kde se díváme na to, jak jednotlivé platformy, přes které se nabízejí služby prodejců, e-shopu a podobně, jak vlastně fungují, jestli tam je nějaká nediskriminace v tom přístupu k tomu srovnávání a tak dále, to je ten aktuální stav. Ale běží teda příprava zákona o digitální ekonomice, ta ještě není nešla na vládu a my bychom tam měli být vlastně finálně stanoveni jako ten národní koordinátor se všemi povinnostmi a právě hlavně k tomu, abychom mohli ty věci, které to přímo účinné nařízení, které nabývá účinnosti 17. února 2024, bude ukládat všem provozovatelům platform. Tady nevím, jo, tak to já to takhle přeskáču, protože to je věc, která teda je momentálně v přípravě. Tady asi vidíte, co jsme již udělali a tady teda honem rychle takhle přeskáču, co budeme dělat. Všechno záleží samozřejmě na tom, že ten zákon o digitální ekonomice ty kompetence pro Český telekomunikační úřad skutečně založí. Tak, strategie správy spektra, prosím, 3 slajdy, hned to bude hotový. Chtěl bych jenom zmínit, je to materiál, který by měl jít do vlády a myslím si, že vy jste zrovna jedna skupina uživatelů, ne spektra třeba případně, ale jakoby odborníků, který by k tomu mohli nám dát nějakou zpětnou vazbu. Takže chtěl bych tímto k tomu vyzvat. My jsme se rozhodli přepracovat materiál, který jsme připravili už asi před rokem, takže teď běžela první konzultace v nějaké v rámci pracovní skupiny Spektrum, kterou máme na úřadě ze zástupci sektoru. Ta běžela teda v prosinci letošního roku. Mělo by to dojít do vlády někdy kolem poloviny letošního roku, takže furt ještě je prostor otevřen. To klíčové, co bych chtěl říct, posuzujeme tam možnosti otevření nových kmitočtových pásem, zejména pro vysokorychlostní služby. Jsou to pásma teda nad stávající C-band, kde máme už kmitočty rozděleny, 3.8.4.2. Tam jsou sice dneska sítě, ale my uvažujeme o tom, že bychom je nějakým způsobem mohli i v nějakém okamžiku ukončit jejich využívání a mohli by tady být prostor pro další sítě, byť neveřejné nebo lokální. Pak je tam vlastně samozřejmě otázka upper 6 GHz, od toho pásma, ty vyšší části pásma 6 GHz, kde se diskutovalo o tom, jestli to bude Wi-Fi, ERLAN nebo teda IMT. Na vrtce nedošlo zatím k dohodě, protože by se tam jakoby určilo pro IMT, to znamená, furt to bude předmětem nějakých debat, studií, nicméně je tam furt ještě ve hře ta varianta, že by pro indoor využití Wi-Fi pro ty handsety, terminály účastnický by se využívalo pro tyhle ty účely. 410, 420 pásma, tam jsou vlastně poměrně široké kanály, které byly původně určeny pro celoplošní sítě, byly dokonce přiděleny, nakonec ty pásma se vrátily, ty kmitočty se vrátily, teď pro ně hledáme využití. A pásmo 26, možná důležitá věc, pásmo 26 je pásmo, kde už máme otevřený 3 roky gigový úsek pro experimenty, čekali jsme stále na zpětnou vazbu ze sektoru, aby jsme věděli, jaké podmínky pro to nastavit. Teď se zdá, že jsou technologie, které to pásmo dokážou efektivně využívat. Teď se zdá, že bychom teda mohli stanovit nějaké konkrétní podmínky, takže to bude věc, které se budeme věnovat. A s tím souvisí úprava poplatkové politiky, protože čím širší kanály, tak se zdá, že v mnoha případech ty poplatky zůstoupají do skutečně zbytečných výšek, takže naším cílem není na tom vydělávat. Naším cílem je to spektrum poskytnout za skutečně smysluplných podmínek k tomu využití, protože to zajistí potom ty služby pro ty účastníky. Krátkodobé změny v tom, nebo krátkodobé záměry v té strategii. Mobilní sítě, pokrytí, dokrytí, teď budeme dělat obnovu přídělu 800, 1800 a 900 MHz. Televize, rozhlas, o tom rozhlasu jsem se zmínil, o televizi ještě něco řeknu, bezlicenční pásma, tam teda budeme zkoumat podmínky pro registrace, které máme na našem ERLAN portálu. Věčná otázka je, jestli je přísná regulace chtít MAC adresu, ano nebo ne. V okamžiku, kdy nemusíte dělat kontrolu a nemusíte řešit stížnosti na rušení, tak to je možná zbytečný údaj. V okamžiku, kdy tu kontrolu musíte udělat, abyste to rušení odstranili, jestli ruší si zdroj, tak tu MAC adresu často použijeme, abychom identifikovali vůbec, kdo to vlastně dělá. Tak to jenom pro informaci. Jinak teda běží nějaký soudní přezkum na základě žaloby jednoho ze sektorových hráčů, jestli ty naše podmínky jsou nebo nejsou v souladu s podmínkama pro všeobecná oprávnění, respektive opatření obecné povahy. A poslední, tady mám UHF pásmo, 600 GHz, 600 MHz, omlouvám se. Říkal jsem, že vlastně to není pásmo v tuhle chvíli, který by se muselo uvolňovat, aspoň myslím, že jsem to řekl.
700-800 se uvolnili, byly tam ty digitální dividendy 1 a 2. Tohle pásmo zdá se i po výsledcích Světové radiokomunikační konference pro evropský region nebo pro region 1, který zasahuje i do Afriky části, nebude určeno pro jiný účely než terestriku. Primárně samozřejmě, primární využití, to znamená minimálně do roku 2030, tady máme tu terestriku zajištěnou. Z našeho pohledu je to docela dobrý výsledek, protože máme 53% domácností, které ji využívají, byť je dostupná pro daleko větší rozsah. Nicméně jsme si vědomi toho, že dochází k migraci na různé platformy a budeme to muset sledovat a v hodném okamžiku vlastně dojdeme a pravděpodobně k závěru, že už je prostor pro to, abychom třeba nějakým způsobem připustili, že se ty zvyky uživatelů a diváků vlastně mění a že se přechází zejména na ty IPTV platformy, popřípadě na satelity. Myslím, že kabelová televize ten to nebude, protože tam ten rozvoj dostupnosti není. Tak a to je asi z mýho pohledu letem světem, abych stihnul ten termín nebo ten limit všechno. Takže já vám děkuji za pozornost. Bylo mi ctí tady před náma vystoupit. Díky.